do prasy! Tak to rozjedem? Znáš? Tak... Pane pomocník, vole, už jede! Či bojuj, vole! Kurva, piča! Mouči, jak dlouho se tankuje takový kamion? Tady asi 100 let, vole. Kurva, piča. Tak to doufám, že jsi netočil, mě šel zabil. Mouči nám vaří večeři. Fazole bílé v čili omáčce, otvírané nožem. Zrovna tady policie nás mluví. Ahoj. A kde jsme? V piči. Nejsme v centru, jo? Ne, Kolik je tady povolených tun? asi 6, A kolik máme? 16. Do piče! Ty vole, reklama na Lenovo, jak vyšitá. Ty vole, dívej, to vydrží všechno. Ale jsem měl v ruce, já jsem dával někam k těm deskám prostě. Piče, nenechala si to ta baba na vrátnici. Chlapi, jako děláte si ze mě prdele? Píča, vole, ty to, že se s váma zakecám, já pak piča nevím, co dělám, nevím, co kam dávám. Že toto se mi ještě nestalo, vole. Že bych hledal papíry, vole. Vždycky hodím tam do toho šuplíku a jedu. Já nemám k tomu prostě papíry, dodáky, nic. Tak my jsme na konci. Jsou papíry od pily, to jsou papíry od kachlíček. A pak jich víc není. A čo mě mrdne, vole, chlapi, mě mrdne. Normálně mě mrdne. Jako na... Panové, tady to není. Tady není moc míst, kam by se to dalo, víš. Píče, mě už je zas špatně. Bože. Vždycky, když je nějaký taky průsek, mě se prostě udělá blbě. Kam chceš jet? Můžeme jít tak akorát do prdele. Já jsem u vás včera nakládal kamion a já jsem tam asi nechal u paní doklady, nezůstaly tam doklady. U vás není nic? Na vrátnici nic nemají. Ale já vím, že ty papíry jsem jako měl. To není možné, ne? Sednul jsem do auta, dal jsem mi takhle a jel jsem. Že by to mělo být tady. Kde to bylo, Mouči? Za sedačkou, Mateš to zhodil za sedačku a bylo to kurva prostě za sedačkou spadený. Maminko, tatínku, babičko, já jsem vám sice slibil, že pojedu v botech, to se stalo, ale už je nepotřebuju. A ty s ním akorát neumíš. Hi, I'm actually traveling through your country. I just want to get a new haircut or something like that, you know? Tak co, Mates? Tak jsem se krásně vysrál. A můžeme jít dál. Kurva! Já bych si chtěl namouknout balónek a poslat ho do nebe za Bohem. Našel jsem zelenou branvku. Je to od čerečice Fiony. Čurák do piče! Něco musí zbrzdit, prostě něco musí zbrzdit, smrdat. Sere mě čurák. Ukázal na mě neslušný gesto, to se nedělá. Protože nedokáže přežít, že ho předjel Mercedes. Skurvisyn. Když se tam zastaví taky, vole, tak mu tam přes držku zmrdou. Tady prosím máš jednu jistotu, že když tu chytneš mikrospanek, tak skočíš ve vodě. Kolik máme stupňů? 25. Dobrý ráno, Matýsku. Dobrý, dobrý. Jak jsi vyspal? stupníků, můžu tady čeknout? Okej, pořádně. Zavolej spíš odpoledne. Že to, že prostě sežor. Ne, mě chtěl učit rocker. A... Staré auto. Staré auto. To je mrož, který nám spadl na zem a následně byl znovu zmražen. A já ho sežeru. František Tičová. Vařím! A ty to ani neoceníš! Zastavili jsme na parkovišti, je tu nějaký podezřelý auto, vystoupili z něj podezřelí lidi. Mouči tady schizuje, že nám ukradnou náklad. Do prdele, co budeme dělat? Chceme pizzu, chceme pizzu! Hello! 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 Bene. Ty vole, potřebujeme se vysrat. Tlačí nás to. Pizzerky nejsou, pizzerky jsou zavřený a nebo jsou od 7 hodin. Tak vyjmu s těma rucha kuchu, úplně bombasticky. Protože vím, že to tady je úplně v piči, ani nedostaneme, vole.
Video. Video. Facebook. Facebook. Co jo? OK, jo. Dobře. Oh. OK. Čo už? Kamaráde, to byla jízda. Jste to celou prochrápali. Máme nějaký GoPro, nějaký disk, nějaký sluchátka, nějaký trenky použitý. Ono se to fakt děje, ty vole. Ty vole, fakt tu jsme... My se loučíme s Moučím. Jak nic. Mouči, ty si hvězda, ty jsi nás sem dovez, vole. Někdo vás vykopnul z té republiky musel. Haha, děkujem ti, že to byl ty. Já jsem taky rád, ale doufám, že budu ten, kdo vás do té republiky doveze. Čau! No, probléma. Dobrý hoši, ne? Už to si dám normálně. Vedle panenky Marie. Už to leze. Bye bye. Ciao Frankie. Ciao Bull. Čau. Tak a já zkusím apku. Pájo, náš odvoz je v prdeli, co budem dělat? Ty vole?